udělat 2 dorty. Co říkáte na můj fit? Fitček! A komu to říkáš? Můžeme udělat puding, s tou uděláme masný krém. Yes. Vás takhle dám sem. Potřebuji si to navážit. Jo, počkej, my tady vlastně nikoho nemáme. Tohle to je jen tak pro radost a fake it till you make it, babe. Jsme se naváželi mlíko a teď tam dáme trochu cukru. Myslím, že tam kydnu pudinky. Jeden puding. Druhý takový dostaneš. Proč to je si pak vydat se dvoma? Vidíš, teď budeš být úplně mega influencer. Ne! Kámo, nedělám. Já jsem tady šikanovaná. Vy jste fakt kámo. Kámo, to nesnáší takovýhle věc. Ne. To už bude nějaký kamer. Jsem celá od mlíka, teď děkuju. Já si myslím, že to bude určitě perfektní, protože to je dortík pro mě, jo. Co děláš pro mě, pro dortíček? Dělám ovocný dort pro Elišku a bude to s máslovým krémem. Ano. Doufám, protože nemám dost másla. Ano, a všichni to olajkujte nutně. Lajkujte, je to skvělý video. Nemáte na výběr. Nemáte na výběr. Jdeme šlehat. Jo, se tady to je dobře, že jste tady. To si vážíme. Teď budeme dělat dortový korpus. Budeme to péct na 200 po dobu něco. Budu to prostě kontrolovat. Mám tady i recept. Dort. Vidíte krájet máslo, ať vás nějak zaměst. Vyklepeme vajíčka, rozbijeme bílky na žloutky. Vyšláme bílky s cukrem. Vykupovaný vajíčka nejdou vyklepávat a ty žloutky se všude rostou. Ale mám čistý bílky, takže to je úplně v pohodě. Děláme to, děláme dva dorty. Když se dostavilo to olej. Já furt dobíhám, ale to je hrozný. Já jsem rozjela všechno, co jsem mohla. Protože tady mám úplně malý místečko. Ta metla není stabilní, ale to nevadí, já taky nejsem stabilní. Je to dobrý? Jo. Konečně! Já tady vůbec necítím puding. Vůbec. Ale už Angry. Vidíš to? Já potom dala bych Jo, jsem angry, kámo. Nebo třeba... Oh my god. Mám tady takovýhle ty formy a budu to dělat do forem. Oh můj bože! Já jsem naopak. Niky, nejsem naopak, že ne? Jak se tohleto? Já jsem naopak. Já jsem naopak. Ne. Jsem celý stream naopak, děláte si to mě Ne. Tak já to mám úplně otočený. Já jsem normálně v upside down. Kamera mi spadla asi tak 8krát. Lítaly po mě tady borůvky. Bělky se mi nechtěly vyšlahat, stroj se mi přežral. Dneska je tvůj den. Koukám. Myslím si, že za chvilku někoho zrakujem. Můj nejlepší chatter je vždycky Niky. A jdeme si navážet věci na druhý korpus. Vypni speeda, kámo, nebo já speedovým bleskem vypnu zada. Vajíčka máme. Nemám vanilkový cukr, takže uděláme takový freestyle. Nejsem profík, jo. Sice jsem na cukráře, ale nejsem profík. To je tak tvrdý. Není to křivý.
Není to křivý. Ne, přísahám, že to není křivý. To je náš dortiček. Dám na toho Velma, on všemu dodělám až zítra. Tohle jde do ledničky a teď děláme ten ovocnej, na to se těším asi nejvíc. Ještě pístek. Kámo! Nevím, proč šla ven. Takhle ten korpus nemá vypadat mimochodem. Já to udělám takhle. Tady ťup, Jo, a pak bych to jo. přepojila. Je to blbě naměřené. Jo, to je tak srdíčko. Krásný. Bye.